Třetí generace svítilny Fénix E35 pod označením V30 dosahuje světelného toku 3000 lumenů a do svitu až 240 metrů. Výborného výkonu bylo dosaženo použitím moderní, vysoce účinné LED Luminus SST70. K napájení slouží Lion akumulátor typu 21700 o kapacitě 5000 mAh, který je součástí balení a nabíjí se přes vlastní USB-C konektor. K dispozici je celkem 6 režimů výkonu 50, 150, 450, 1200 a 3000 lumenů stálého bílého světla a stroboskop o síle 3000 lumenů. V nejvyšším režimu vydrží svítit téměř hodinu a půl, v nejnižším až 50 hodin. Pro zapnutí a vypnutí podržte boční tlačítko zhruba půl vteřiny. Mezi jednotlivými stupni výkonu se pak přepíná jeho krátkými stisky. Pro přepnutí do zábleskového režimu přidržte boční tlačítko zhruba vteřinu. Svítilna má paměť, takže se zapne vždy v naposledy používaném režimu, kromě stroboskopu. Aby nedošlo k samovolnému zapnutí svítilny, například při převozu v zavazadle, je možné ji uzamknout dvojitým rychlým stiskem tlačítka. Odemkne se opět dvojklikem. E35 V30 je vybavena indikací stavu nabití baterie ukrytém v ovládacím tlačítku. Rozsvítí se při jeho krátkém stisku, když je svítilna vypnutá. Svítilna je prachotěsná a vodotěsná podle standardu IP68, takže vydrží ponoření až do 2 metrů. Tělo ze slitiny hliníku pak zajišťuje vysokou nárazuzdornost. Tato svítilna je ideálním světelným nástrojem s vynikajícím poměrem vysokého výkonu, kvality a ceny. Lze ji doporučit pro široké spektrum outdoorových, sportovních i profesionálních aktivit. Zajímáte se ještě o další kapesní svítilny s optimálním spojením výkonu, kvality a ceny? Podívejte se na Fénix E28R anebo Fénix E30R.